Já, že teď rám zvířata. Pojď. Prosím. Tohle to je podvyživený kocour, prosím. Tohle to, prosím. Tak abychom to skoncovali. Pane šéf, uznejte moje postavení. Já jsem před veřejností znemožněný člověk, já vás musím žalovat. Mějte rozum, vysoudíte si nejvyš odvolání a to vám nabízíme dobrovolně. Odvolání? No tak to odvolejte, ale prosím vás, aby to přišlo taky do světa zvíře. No dobrá. Poručím se vám, pánové, a kdybyste potřebovali psa nebo kočku, obraťte se s důvěrou na mě. Pohledám, pánové.